ten tisk je easy, všechno je to vytištěný zvlášť, pak je to tam lepený, dosazený, tak aby tam nebyly žádné podpory, aby tam odpadlo nějaké to broušení, aby tam nebyly ošklivý ty převisy. Není to multimateriální tisk, ale je to normálně standardní tisk na normálních tiskárnách, který vidíte tady za mnou. Ten 3D plánek téhle ceny je dostupný v průšalabu, takže pokud si chcete vytisknout tuhle cenu, eventuálně ještě nějaký, já nevím, další věci, tak tohle je způsob, jakým se opravdu nejvíc vyplatí to tisknout. Budete tam mít mistry, který vám pomůžou s těma 3D tiskárnama a podobné věci a vy následně teda prostě si budete moct vytisknout v zásadě co chcete